blanket. Highlight byl určitě obecně celý Tasermiut, prostě od začátku první track na lehko, ten výhled na ketyl. No hele, Tasermiut fjord a jak jsme se vydrápali nahoru, vidět všechny ty vrcholy, tyhle zapalící funkci a tam zůstali, jste utekli, byla kosa a bylo to vrem, že bych se... Bylo super, nám to vyšlo dvakrát, bylo krásné. Dobrý bylo to, že tady nikdo není, to je super. Že tady nikdo není, jsme nikoho nepotkali celou dobu. To be lonely, and it's easy to be sad, and it's easy to let go, and it
It's easy to be glad when another chance to change is avoided. Decisions left unmade. Well, the sum of our choices and mistakes that we made. Byl docela ten packraft, jak jsme jeli kousíček té řeky a pak tu přehradu. Přes packrafting byl dobrý. Přes ten fjord. Pekelně dlouhý, prostě jsme byli dvě hodiny. Další highlight byl, jak jsme byli teraz na tu vesnici. Tak jsme odlišli na tu druhou bradavku. Tak bakla, tečka. A Aappilattoq byla krásná vesnice, to bylo fakt pustá na konci světa. Thank you.
Dropta a Fim Niko. Niko? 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 And you? Pilta. Pilta, Niko and? Pivingo. Pivingo, okay. Good. Čarukil. Proti tomu Arctic Circle Trailu tohle je fakt hrozně pestrý. Fakt jako se během prostě dne jako pětkrát změní úplně ta krajina. Dobrý bylo to, že jsme dělali oheň, když to šlo. A že jsme našli tam ten super ten spot, ten byl dobrý. Ten byl dobrý. Boží polární záře, bylo tam všechno, bylo tam slunce, byla tam voda, bylo tam teplo, bylo tam dřevo, všechno jsme spálili a bylo to boží. To bylo fakt dobrý. Najdem si místo, kde se dobře kouří, kde horké slunce do nápoju nepíchá, kde vítr snáší žmolky tačí. Say